Ahojte planeťáci, tak já vás tady vítám znovu u dalšího dílu a teď je super čas na to, kdy nám přišel nový balíček Twilight Pack a já si ho jdu tady rovnou koupit, ať uvidíte, jak se to dělá přímo. Tady máme Twilight Pack, najdu si na Instant Gaming, tady si dám Planet Zoo, kliknu a kupuju za 181 korun. Vidíte, že tady je hned sleva 245, kdybych to kupovala na Steamu, pravděpodobně to tam bude za 240 korun. Tady to mám slevněný 26% dolů. Kupuju. Go to payments a teďka já tady budu se muset snažit. Tak, hurá, tak konečně platba se povedla. Tak. Teďka tady můžu dát reveal my code a teď jsem tady na Steamu v Planet Zoo. Teď samozřejmě se nám to aktualizuje, ale já tady můžu přijít sem, dát aktivovat produkt ve službě Steam, další, souhlasím a tady dám kód, který mi vygeneroval tady Instant Gaming, tady si ho skopčím. Tak a teď bych měla mít instalovaný Twilight Pack. Hurá! Tak tady mám znovu otevřenou hru, teda po stažení balíčku a po nějaké aktualizaci, tak tady se mi ukazuje tady v této tabulce, jaké jsou tady novinky, takže když to dám tady, zpráva přemnožení, definuji populační limit expozice, aby nedošlo k přemnožení zvířat při zachování stále populace pro množení. Potom objevit lze nový speciální gen na srst, který se může projevit u niali, antilopy, vidloroha, amerického lišky obecné. Tak si nějaké speciální zbarvení u těchto zvířat. Potom školitelní svými projevy o expozici představit návštěvníkům dané konkrétní zvíře na rukách. Krása. Kamera u expozice. Pro zvířata v expozici bude k dispozici režim kruhové kamery. K němu se dostaneš z kamery panelu informací o expozici. Další. Nové okraje pro biomy. Nové okraje a mapy pro biomy a kontinenty pro výchozí ploché mapy. Svahové razítko. Hele, nový terénní razítko. Nové terénní razítko ve tvaru klínu. Přizpůsobitelným úhlem kvůli jednoduššímu budování cest. Super. Uprchlá zvířata nyní mohou převracet plné odpadkové koše a hledat tak potravu mimo svůj výběh. A je. Postarej se o jejich bezpečnost, takže můžou lumpančit i venku. Vlastní 2D fasády expozice pomocí vlastních textur budeš moct přepsat obrázek na pozadí 2D fasády expozice. Tak to je taky dobrý. A to je vlastně všechno. Tak nějak ve zkratce. Takže, jdeme na to. A podíváme se teda, co je součástí balíčku Twilight. Tak, teď jsem konečně se nějak tak dobrala konce toho, že jsem tak předchystala věci, které teda máme v tomhletom novém balíčku. Musela jsem otevřít zoo, aby bylo tak trošku vidět, protože chci ukázat i zvířata, které budou v tomhletom balíčku, takže tady máme už plno. Takže pojďme na to. Pojďme někde začít. Kde bychom začali? Začneme třeba tady těmhle věcma, které tady vidíme hned na začátku. A to jsou tady ze začátku třeba tyhle ty stromy, které se mi celkem dost líbí. Tis červený, to teda je, jmenuje se to Tis červený. Takže takový nějaký malý, střední a větší. Potom samozřejmě v tomhletom balíčku je spadaný listí, což je úplně super. To už je nějaký takový podobný, trošku už máme z dřívějšího balíčku. A úplně, když tady potom půjdeme do zařízení a do efektu. Když to tady tak dám pryč. Ne, výstavba a efekty, pardon. Výstavba a efekty a tady padající květ, padající listí. Hurá. Takže to je nějaký tady takový efekt, tak když to tady dám, tak vidíte, že mi tady padá listí a můžete si to udělat tak jako suprově, že vám tady bude padat listí a tady tak ho budete mít pod stromem. Úplně super věc.
můžete si udělat takovou podzimní zoo. Takže to je úplně paráda, že konečně tam jako nějaký listy zase máme. Takže to je tady tohleto, pojďme dál. Tady to máme nějaký dřeva, borovice, osinata, prostě takové nějaké větve, které můžou sloužit tak trošku jako nějaký prvky na vytvoření buď nějakých vlastních suchých stromů nebo stromů, který potom můžete obalit nějakým dalším listím nebo prostě jenom tak jako nějaké větve, ať už pohádkový, nebo si můžete trošku pohrát s tím, aby byly trošku reální. Za mě to je takový všechno moc pohádkový, tenhle ten balíček, ale já si myslím, že nějak se to bude dát použít. Tady máte další takový, to už je spíš takový stromek. Tady to už bych řekla, že je takový doslova plán sestavený, co tam tak najdete. A tohle to bych možná teda ukázala až nakonec tyhle ty stavby. Pojďme tady na tuhle tu stranu, kde například si ukážeme nějaké prvky, které máme v tomhletom balíčku. A je tady samozřejmě nějaký ten plot. Tady tenhle ten balíček se říkají, že je tak nějak v gotickém stylu s prvky romantismu, bych tak řekla. Takže už i ten plot takový, jo, prostě takový drsný, jak někde z Adamsnu, nebo nevím, prostě z halloweenovského prostředí. Někde dokonce ze hřbitova a podobně. Tady máme nějaký kovový tyče. Tady pak máme nějaký dřevěný věci. Plotečky, desky. Buď takový hranoly nebo tyčky. Tady jsou takový nějaký menší. Tady potom jsou takové menší kovové prvky, tady máte něco na dveře, takový to klepátko, tady vidíme poštovní schránka. Tady jsou prostě nějaké kovové díly, což je taky super věc. Tady je nějaká taková šipečka, tady jak se to jmenuje, louč s ohněm, tady je super věc, co je řetěz kovovej. Se mi to furt tady takhle točí, pardon. Takže kovový řetěz můžete si dělat, už vytvořit nějaký svoje vlastní řetězy, což je super. Tak, potom tady máme nějaký, tohleto celý, jsou takové, jak to říct, svítící dekorace, ať už třeba do oken nebo kamkoliv, vidíte, že to všechno svítí. A jde to dokonce tomu změnit barvu, že budu chtít, aby to svítilo žlutě. Tak to bude svítit žlutě. Tohle budu to chtít, aby to svítilo třeba nějak růžově nebo červeně, tak to bude svítit růžově po tmě. Jo, je to všechno svítící i v noci. To vemu úplně do noci. Tak. Na to červená není úplně tak červená, ale zase to není úplně tak fosforový, tady ty oči jsou takový výrazný, tady houby, já nevím, tady různé nálepky. Tady tyhle ty nálepky asi nejsou zase až tak, pojďme zpátky. Toto jsou spíš takové nálepečky na zeď. Tady hodím terén, aby to bylo trošku víc vidět. Samozřejmě nálepečky zvířátek, který máme v tomhletom balíčku. Takže nějaký ten kaloň, mýval, liška, wombat a skunk. No, to jsou nálepky na zeď, tady samozřejmě máme jako v soškách, tady už udělaný přímo takový plán, se tomu říká ten plán, nějaká cedule, všechny tady tyhle ty sošky tady jsou, pak jsou tady takové kameny sošky, tady jsou nějaké štíty na dům samozřejmě, nebo takové oblouky na dům, jo, tady máte různé sošky, tady nějakého chlapika. Potom samozřejmě, co už bylo vidět, tady tyhle ty hřibky svítící, muchomurky. Tady tohle to taky, jakože muchomurka nějaká svítící, nevím. Všechno to zase svítí v noci. Takže to je tak. Tady tohle jsme celkem prošli. Tady jsme ještě neviděli tenhle ten ohnivý kůl, dá se říct. Tady je takhle ohnivý koš, tady jsou dýně samozřejmě. Tady nějaká louč. Je to prostě halloweenský balíček. Takže to je takhle.
ať už si řekneme halloweenský nebo pohádkový, cokoliv chcete. Potom jsou tady samozřejmě nové prvky na stavění, takže takovýhle cihlí, takovouhle to má texturu nějakou a myslím, že je to super. Teďka nevím, která z nich, samozřejmě tady tyhle ty všechny prvky, to znáte, pokud máte už, hrajete Planet Zoo, takže ty prvky jsou všechny stejný, některý jsou do mřížek a některý jsou samostatný, jako třeba tady tohleto. Není to v mřížkách. A tyhle ty prvky jsou už obarvitelné, takže si každou tu cihlu můžete jakkoliv obarvit, samozřejmě úplně tak červenou asi ne. Ale dá se to obarvit na různé způsoby a vidíte, že si můžete vytvořit samou vlastně barevnou, obarvenou zeď nějakou. Takže to je úplně super věc tady v tomhletom balíčku, takže myslím, že toto je samozřejmě takhle do červena divný, ale můžete si s tím pohrát, aby to bylo takový víc realističtější svý vlastní barvy. Takže tak nějak. Samozřejmě podlaha. Tady máme potom dál nějaké prvky jako na obloukový okna. Nějaké římsy. Tady jsou taky takový zastenky římsy. Tady potom jsou prvky takový menší na stavění, ať už to můžete nazvat jako by dlaždice. Tady to je zdivo na stěnu. Samozřejmě dá se použít i na podlahu, na všechno. Jo. Tady tyhle ty části, je to myslím, že úplně parádní. Tady tohleto je asi, tady to se nazývá šerozdivo, stěna pod sebití. Jak si to asi tak představuju někde, tak někde na zdí a tady třeba tak tyčí z toho nějaká ta vlajka. A nebo nějaká ta louč ohnivá. Takže tady máme další prvky nastavení, nějaké kameně, nějaké rožky na budovy a tak podobně. Takže to je tak, samozřejmě tady jsou vzadu další panely různých možných tvarů a to je úplně super, toto si myslím nastavení je úplně parádní, takové nějaké ty sloupy a tak. Teď nevím, kam jsem se dostala, vůbec nevím, tak. Takže to jsou tady tyhle ty sloupy. Potom samozřejmě už přednastavený nějaké části. Proč mi to tady dělá? Já to nechci. Se dostala do nějakých plánů asi nebo něco. Tak. Tak. Další věc, která tady je. Nazývá se to teda šerozdivo věž detaily, takže to je nastavení věží. Nicméně já už úplně vidím, že se to dá použít úplně krásně, takový ty jakoby dlaždice i na podlahu. Jako neříkejte, že ne. To je úplně parádní. Sice možná by se nad tím asi blbě skákalo, že tady jsou takový takhle jako tohleto, ale třeba by se to dalo nějak vymyslet. Takže zajímavý to je, zajímavý, hodně to zajímavý. Takže tady to nastavení věží. Tak dále, tady to taky, taková kupola zase. Ať už to je asi naopak, to je jedno. Takže takové prvky nastavení věží, potom tady máme samozřejmě tuhle tu zeď. A jsou k tomu okna. A tyhle ty okna různě přebarvitelný. Takže budu chtít zase třeba žlutý. Dám si žlutý, tady když to budu chtít zelený. Tak si to dám zelený. Všecko přebarvitelný, úplně super. Parádní okna. Akorát co mě třeba tam trošku neštimovalo, že když si toho vemu to okno a dám si ho srovnat s povrchem, buch, a nestane se nic. Takže tam je nějaká chybka, že já to okno musím vzít a trošku povytáhnout, aby prostě bylo takhle vidět ty mřížky tam. Aby tam byla vidět ta mozaika, protože jinak... Tak. Jo. Když to dám srovnat s povrchem, je to úplně jakoby jiný, takže já to musím mít jakoby takhle trošku vystouplý. Jinak se mi to tam utopí, to je asi nějaká chyba, kterou ještě nevychytali. Ale určitě si myslím, že někdo se brzo ozve. Potom,
Teda, tady máme nějaké střechy, tady v tomhletom gotickém stylu špidlatý. Úplně super, na pokud jste takový hráči, který baví třeba si postavit hrad. Tyjo, tak úplně super, tady tyhle ty střechy. Jinak tady samozřejmě různý klasický ty díly střešní a plus teda tady tyhle ty špidlaty věžičky a gotickým stylu. A plus ještě tady tyhle ty dá se říct šindelový části střech, který nemusí být vůbec v mřížce. Můžu si je skopírovat kam chci, takže úplně paráda. Což je taky dobrý. Takže to jsme přešli tady od těchhle stavebních prvků, kde jsme viděli asi tak všechno. Tady pak, když půjdu teda na tu druhou stranu, tady jsme byli, co jsme se ještě nepodívali, pardon, teda na tyhle ty kytky. Tady máme, když bych to chtěla... pojmenovat, tak se jmenuje Aron Plamatý, tak to slyším poprvé, je to nějaký Aron a tohle to je náprstník. Náprstník je krásná kytička, akorát, že je blbý teda, že zrovna není přebarvitelná, že prostě máme nastaveny tady nějaký tři barvičky, raz, dva, tři, čtyři, no čtyři, ale toto je růžový jedna a růžový dva, no tak jako, kdyby to aspoň teda bylo už červený, tak jako dobře, no. Ale tak jo, je to hezká kytička, taky se pochlapili. A tady máme teda ještě nějaký houbičky. Taky dobrý, ale myslím, že v noci svítí, že? Takže to je na tím trošku nemilé, ale tak nemilé Emila, nevadí. Není to úplně, že byste si vytvořili reálný les s nějakýma houbičkama. Pro nás Čechy krása, mohli by být víc těch houbiček. Ale tak jako ve dne to vypadá jako houba skoro. No a tady jsou už ty pověstný krápníky, které byly teda v tom traileru. Tady teďka teda stojí hlavou nahoru, měly by teda trčet od stropu dolů. Ale prostě tady z tohohle si můžete vyrobit krásnou jeskyňku. Takže to je myslím dobrý prvek, tady co se týče tady těch jako přírodních, větve, stromky, listí, kytky, houby, krápníky, super. Pak tady máme samozřejmě plány, ještě z nějaké té výstavby jsou tady tyhle ty stoly. Vidíte, že tady už nám lidi u toho stojí, teda sedí, pardon. A to jsou prostě stolky, které se dají přebarvit. Jo, může se přebarvit, už to dám. Oni jsou originálně takhle barevný, dá se přebarvit tady jako na Supermana, ale můžu si přebarvit čtyři různé věci na tom, takže pojďme si přebarvit toto, přebarvím asi to sklo. Tady si přebarvím co? Tu ocelový, ocelovou konstrukci, tady si můžu přebarvit. To je taky vidím asi na sklo. Tohle to jsou židličky, to poslední. No, takže vidíte, že to přebarvit lze. Tady takový pavučinkový židle. A vidíte, že tady nám někdo dělá pěkný bordilek. Přeházel, takže animace taky zajímavá. Takže pojďme se podívat na ty budovy, teda, když už je tady mám všechny vyskládané, které budovy vlastně už získáte jakoby v plánech. Takže kliknu tady na tohle, šero vstup do zoo, takže to je nějaká vstupní brána, klasická nějaká vstupní brána, kde jsou tady ty terminály. Tak, já si vždycky nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Takže takový gotický styl, prostě brána do zoo. Tady tenhle ten druhý, ten si ukážeme později, nebo zevnitř, ale ukážeme si ho teďka zvenku. Samozřejmě je to expozice,
A jak už se všichni těšíme na Kaloně Egyptský hol, takže tohle to je venkovní expozice takhle jako přednastavená v plánech v tomhletom gotickém stylu jako takový hrádek a uvnitř teda, když bychom tam prošli, tak tam by měl být Kaloň Egyptský. Ale toho si ukážeme za chvilku, teď ještě ne. Tady potom máme nějaké ty zaměstnanecké budovy, tohle to je chata ošetřovatele, tohle to je potom chata ošetřovatele velká, tady je potom dál dílna, karanténa malá, tady bude karanténa velká, tu máme otočenou z nějakého důvodu, taky zajímavý. Je to takový vesnický pohádkový styl, pokud jste tohoto ražení, tak si myslím, že tenhle ten balíček se vám bude líbit. Tady dál máme záchody, takže taková věž pro záchody, super, jako to tak vymysleli. Tady tohle to je místnost pro zaměstnance, malá, velká, tady, takže taky super, to je taková dobrá chatička. Klidně, co se dá vždycky udělat, samozřejmě, když je to takhle přednastavený. Hele, vemu tady tuhletu místnost pro zaměstnance, vymažuji a máte z toho úplně dobrý domeček. Jako nemusíte to vždycky používat, jenom tak, jak je to přednastavený. Odeberu tady tohleto a mám z toho krásný domeček a můžu z toho udělat nevím co. Můžu tam třeba udělat nějaký výběh. Nebo nějaký vnitřní schovku pro nějaký zvířátko, to je jedno. Takže tak, to máme tohleto, tady máme co? Obchod malý, ale tak to je něco pro... Když budete chtít udělat obchudek, takže taky nějak takhle, tady to je taky asi obchod, tady je zase nějaký větší. A tady tohle to je asi obchodní středisko. Takže super, takže všecko, jak říkám, v takovýmhle gotickým stylu, pohádkovým stylu, jak by se to chtěli nazvat. Tady potom máme další blok toalet, to je taková věž veliká, tyjo. Nechtěla bych chodit třeba až nahoru, kdyby tam byl ten záchod, to bych teda nechtěla. A tady je veterina. Super, taky taková chatka. Takže tak. Takže tohleto jsou přednastavené budovy už v tomhletom balíčku. Tady máme ještě tady tenhle ten dešník piknikový. Kdyby se tady dal teoreticky dát třeba tady na ty. Tak. A můžeme ho tady hodit tady na ten stůl. A to jsou takový velký dešníky. Jo, není to žádná holba dešník nebo pepsina, je to prostě takový čarodejní klobouk. Takže to jsou tady tyhle ty věci. A když to dám takhle z vršku, tak vidíte, že to jsou takový pěkný pohádkový budovy. A pojďme se podívat, teda tohleto jsme viděli v rychlosti. A teda tam, kam nám ty lidi chodí, co jsme viděli už jako první, je tady tenhle ten... hrad, de facto expozice průchozí, což je vlastně novinkou teďka, že můžete jít do expozice a udělat i průchozí expozici. Tady teda by měl být někde Kaloň. A jelikož je den, tak teda nevím, jestli tady někde bude, ale tady vidím, že je tady. Tady nám visí tady na tomhletom dřevě. Kaloň. Zažení ovšem bez elektriky, takže možná to tady teď nefunguje, jak by to mělo. Ale je tady a před chvílou tady i dokonce lítal, takže už jsme se dostali trošku dál, že v Planet Zoo nám dokonce budou zvířátka lítat, takže doufám, že se brzo dočkáme nějakých ptáků a podobně. A je to sice takový lítání, samozřejmě to jsou ty animace, to je takový, prostě lítají tady tak v kolečku. Ale... Pustíme, jestli mi se rozlítají. Když je večer. Ale nevím, jestli je teď uvidíme lítat. Ale...
No, nevadí. Je to prostě taková expozice, tady vidíte, že už tady si trošku nainstalovali ty krápníky a teda a teda. Takže toto je samozřejmě takový ještě takový strohý, jo, není to úplně super. Ale součástí té expozice jsou tady nějaký takový tyhle ty mřížky pro ty netopíry, kde oni se můžou uchytit a kde můžou být. Takže to je Kaloň. A jak už jsme si říkali dřív, v tomhletom balíčku ty zvířata, jsou to vlastně noční zvířata, noční tvorové, jsou to zvířata, které žijou v noci. Takže přes den oni budou spát. Takže teďka, když my tady máme den, takže tady máme, co tady máme za zvíře? Máme tady nejspíš, tohle to bude wombat. Wombat zvířátko, který já jsem do teďka ani nevěděla, že existuje. Ale je to takový krásný méďa. Takže úplně parádní wombat. Krásná animace. Tady omlouvám se, zvířátko má hlad žízeň, je to prostě jenom na ukázku, vůbec se o ty zvířátka teďka nestarám. Takže a tady máme skunka, taky abyste viděli, jakou má animaci, prostě jak si tady pěkně chodí. A je vidět, že se může projít a jí vedne. Takže tak, skunk je taky parádní. Si nám to tady ťupká. Takže to by byly tady tohle wombat a skunk a tady vedle máme někde lišku. Tady je. Tady bude teda, doufám. Tady někde bude. Tady máme lišku. Tady si tak spinká brouček. Pojďme tady dát trošku terénu pryč, ať vidíme. Já tam chci dát cokoliv, co ji zbudí, co ji přivede k životu, trošku, no, už aspoň trošku se nám začíná hýbat. Tak, krása. Přesunem, tak, aspoň trošku pohybu. Tak, jo. To už je lepší. Takže vidíte, že liška tady je. No a co jsme ještě měli? Tak a poslední zvíře, na který jsem teda zapomněla, je mýval. A to je tady tenhle ten brouček. Ten si tady bude teda běhat. Nemá tady moc teda věcí okolo. Takže teďka si to tady musí proběhnout, aby věděl, jak to tady vypadá. Tak, tohle to je náš mýval. Takže to je tak. Takže pokud se vám líbí Planet Zoo, já doporučuji tenhle ten balíček taky, i když já, abych řekla pravdu, pro mě moc tady tyhle ty jako věci jako Halloween a tady tyhle ty pohádkové věci moc není. Tady máme ještě nějakou jakože bránu. Taky dobrá věc. Jako jo, na vytvoření nějaké pohádkové vesničky to asi může být dobrý, ale asi já nejsem moc takový fanda gotického stylu a tady těchto těch věcí, co se týče Halloweenu a podobně. Ale samozřejmě chápu, že někteří to baví a potřebovali jsme určitě nějaký balíček s zvířatama, který žijí i v noci, který tak jako ve dne spí a trošku v noci probudí tu zoo a tak dále a tak dále. Nějaké prvky, jakože světýlka a podobně. I když jsem řeknu na rovinu, že jsem čekala, že tady budou nějaké prvky víc, co se týče osvětlení. To tady vůbec není, a což mě teda hodně mrzí. Protože tady je akorát tak nějaký oheň a tak, ale
mohli to vymyslet tak, že tady mohly být opravdu nějaký lepší prvky přednastaveného osvětlení, protože když jdeme tady do výstavby světla, filtra, obsah balíčku, dáme balíček šera, jo, tak to jsou samý jenom takový nálepečky, jenom tady tohleto možná, ta louč, jo. Ale mohlo tam být nějaký světlo normální, proč by tam nemohlo být, jako žárovičky a podobně. Ale dobře, nevadí. Co ještě jsem zapomněla, je, že ještě součástí je tady ta cesta, nová cesta. Tady máme takováhle kamenitá cesta, samozřejmě celkem dobrá, taky pěkná. Tady máte zábradlí, tady máte dokonce ještě tady tuhletu lavičku, která se dá taky přebarvit samozřejmě. Jakkoliv. Tady jsou nějaký koše, ty už jsou samozřejmě přehazovaný. Tady už z toho něco teče. Sice to moc nevypadá jako koš, ale je to normální koš. Nemáme tady zaměstnance. No a to jsem chtěla ukázat, ta cesta má takový zábradlí, samozřejmě. Klasický gotický špidlavý, ale taky takový dobrý, takový zámkový. Takže tak. Takže doporučuji vám všem tenhle ten balíček, jak říkám, před Instant Gaming 180 korun. Myslím, že zase není tak strašná záležitost. Máte to na furt a můžete si s tím stavět a stavět a stavět. Tady u těch oken jsme byli, že? Takže myslím, že tenhle ten balíček je dobrý v tom, že tady má tady tyhle ty prvky asi. Tady tyhle ty další prvky, nějaký takové kamínky. Tohle se mi líbí. Tady ty římsí, jo, na domy a tak. Jo, protože tady ten gotický styl je vlastně vyznačovaný tím, že je takovej, nebo gotický sloh. Prostě tady máte hodně takových, jak to nazvat česky, serepetiček. Takže musíte mít nějaký ty prvky, s kterýma se to dá stavět. A tenhle ten balíček nám je dodal, takže to je dobrý. Takže já děkuju vám všem moc za zhlídnutí. A takhle z vejšky toho nevypadá, že je toho moc, ale myslím si, že je to super balíček, takže doporučuji. Takže se mějte hezky a uvidíme se někdy v dalším díle Planet Zoom. Čau!